Vítejte na mém kanálu a dneska mám pro vás velmi zajímavý tip pro vaši kameru GoPro 8 Hero Black. Jistě víte, že lze pořídit k vaší kameře jisté příslušenství. Ano, je to rámeček Media Mode, Light Mode a Display Mode. Úplně nejčastějším důvodem, proč si lidé pořizují tento rámeček, je to, aby mohli připojit externí mikrofon ke kameře. Zatímco například kamery Sony mají tento bezproblémový mikrofonní vstup jack 3,5 mm, kamera GoPro toto nenabízí z jistých důvodů. Společnost Ulanzi nabízí podařenou alternativu. Pokud jste vlastnili kameru GoPro 5, 6, 7 a pořídili jste si tento GoPro mikrofonní adaptér, pak je pro vás nabídka od firmy Ulanzi ještě více zajímavější a dá se říci i levnější. Právě se díváte na detailní foto z rozbalení. Jedná se o velmi přesně tvarovanou hliníkovou modulární klec pro GoPro 8. Proč říkám modulární? Protože tuto klec si upravíte podle vašich představ. Jedná se vám pouze o základní robustnou ochranu? Budiš. Potřebujete klec připojit na monopod, trojnožku, selfie tyč, stativ? Budiš. Potřebujete připojit mikrofonní GoPro adaptér? Budiš. Potřebujete tento adaptér ukotvit, zaaretovat? Budiš, je zde kotvící šroub. Máte externí mikrofon, ale potřebujete vyšší pozici ukotvení? Budiš, zde je nástavba. Zde si trochu vypomůžu s oficiálními fotkami výrobce, abyste měli úplnou představu o možnostech této klece. Musím říct, že jsem naprosto ohromen kvalitou zpracování. Nejedná se o milimetry, ale o setiny milimetru a GoPro 8 kameru musíte do klece mírným tlakem vtlačit. Tak přesně je klec vyrobena. Kamera sedí pevně a jistě už od počátku vložení. Přesto je zde pojistka přes displej kamery, proto kameru vtlačte úplně do pouzdra, aby nedošlo k poškrávání displeje. Mikrofonní adaptér se připojuje skrze otvor dvířek. Moje zkušenost je pozitivní, jde to lehce, ale určitě nechvátejte nebo nepoužívejte hrubou sílu, prostě s citem. Adaptér jsem vždycky připojil na první pokus. A co ochrana čočky kamery, že by na to společnost Ulanzi zapomněla? Zde je fotodetail se závitem, závit 52 mm, čili tuto klec lze dovybavit UV filtrem, ND filtrem, FLD filtrem nebo makročočkou. Zde je například mé konkrétní řešení pro vaši ilustraci. Ulanzi klec v úplné sestavě, UV filtr Kenko 52 mm, externí mikrofon v nástavbě, konkrétně stereo Sony ECM CS3, ať už s kočičkou nebo bez kočičky a samozřejmě GoPro mikrofonní adaptér. Jak vypadá obraz, respektive zvuk v této konkrétní sestavě? Tady jsem pro vás natočil nějaká videa, takže tady jsou ukázky. Ochranu pro vaši kameru GoPro 8 Hero Black. Abyste naplno využili ten obrazový čip, použiju ten olej, co jsem si odměřoval, potřu kolem dokola. Zase příště v nějakém videu mě třeba zajímá Keton Max, což je výborná věc, takže to bychom si... Co říci závěrem, tahle klec je výborně zpracovaná, všechny ovládací prvky kamery jsou zachovány. Pokud máte ten mikrofonní GoPro adaptér ze starší verze kamery, takže to řešení určitě pro vás bude levnější a třeba i zajímavější. Je to perfektní alternativa k GoPro mod, k těm rámečkům. Takže ode mě asi všechno, díky za sledování a zase někdy příště.